Čau, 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 lidi. Máme tu druhý díl Let's Play s modama. A já se musím omluvit, musel jsem dělat miniary mod, protože podle všeho mi to lagoval ten. A jak jsem zjistil, tak lagy se už omezily. Nejhorší vždycky, jak to vyletí. Čárečka, ale hned se taky epicky. Creeper. Nechce se mi otevírat. Jo, toto je skladiště, to vlastně v minulém díle nebylo, to jsem dělal v offscreen. Offscreen jsem toho docela dost udělal. Tady jsou suroviny nějaký, který se nakopal. Co budeme teď dělat v první části? V první části půjdeme těžit. Nechám tě tu. Tak jo, tak já si vezmu potřebné věci. Já budu vyhazovat taky ty blbosti, jestli nepotřebuju. Nepotřebuju. Jo, music, když mi vypadl z creepera. To se mi povedlo zabít. A mám i ty stromy už. Našel jsem je, byly za pouští. Mám tam, pak můžu dojít klidně. Z těch toho jsem plný, tak nechám to je to. Z toho stromu. Dveře, na co mi budou kosti, na co mi budou. Maso si vemu. Mimo tady nechám. Železný krunk. No, kobl mám, když tak to čtyři dřeva si vemu, to je craft table. Sticky mám, takže v pohodě. A ještě 13 uhlí. Nemám žádné torčky, když si vytvořím. Tak jo. Aha, ona je noc, tak se vyspíme. Když mi ten creeper buchne u toho, tak já se z toho poseru. Ještě jsem nemocný. Bumky. Super. On mi zničil dveře. Ještě, že máme náhraní. Tak. Dobrý. Ježiši. Pak popravím. A ty si srandu. Dobijou se k nám. Hajde vás. Konečně můžu spát. Tak se najím. Toto vůbec nepotřebuji. Taky ne. No, tak a mám i pec, takže půjde. Kdybych náhodou potřeboval. A my jdeme. Kam vlastně jdeme? No, můžu vám ukázat dvě věci. Mám tady totiž dva doly, do kterých můžu jít. Tady je jeden. Tady myslím, že našel jsem někde moc spavnera, ale toho jsem si nevšiml, ale vyšel jsem ho. Tady suroviny jsem ani nekopal. Ale tady, myslím, že je ropa. Tady je ropa. Přesně tak. Slim, slyším, nebo láv. Bez slim, ale jak říkám, já jsem ještě ani nekopal některé suroviny a je pak, když tak vykupu offscreen, nebo jak chcete vy. Řekněte si, jak chcete vy. Abych to teda to. Abych to musel celý přeplavat. Jo, to je prostě železa, to si pak vykupu, protože já jsem to než... Už bez mě zjiš klíč. Ne, klíč. Jo, nějaký zvuk. Nech toho. A já jsem se ztratil. Ježišmarja. Počkejte, tady bych, tady? Buď tichá. Já jsem se ztratil, ne. Tady musí být cesta nahoru. Tam je žebřík. No a počkejte, já jsem tady něco našel. To váš dol, to prdím. Jdem do toho druhého dolu, tam to bylo nejlepší. Tam to bylo tak epicky velký, že jsem si říkal, že tam nic nebudu těžit a počkám na vás, akorát jsem si poznačil cestu, doufám, že si pamatuju.
Já vidíte, prostě jsem zrušil to plenáry, tak mi zostalo jen toto než zalohoval se si aj mapu radši. Tu farmu si samozřejmě nechám a tady to celý pak zbořím. A našel jsem další ropu. Tých rop je tady hodně, takže budem hodně dělat. Jo, tam tu, proskoumal jsem tady tu jeskyně, tady tuto. Jo, na kterou jsem sam... Čekujeme tudy, mazřejmě, to měli dorazit. Wow! Mě si bouchy. Měli dorazit. Jo. Zlatý ať. Aha. Jo, přesně tady to je. Tady se si udělat pistol. Tady je cesta dolů, asi. Už se fakt nepamatuju moc, takže. Jo, tady je cesta dolů. On se spadl. Takže úplně se dívejte, jak je to úplně velký. Když surovina je to obrovský, úplně epic. A to není všechno, to je jenom jedna část. To je láva. Prostě redstone. To je prostě další část. A je to rozvětvený, viděl jsem tady i další část. Jsem si říkal, že bychom mohli najít nějaký diamanty. A už jsem si dělal takový ten důl, co děláte do země, protože jsem si říkal, to teda nebudu natáčet. Protože nechci prostě těžit ty doly, tady toto, protože to bych radši natáčel v těch dílech. Je to samozřejmě zábavnější, jak někdy něco jiného. Takže si budu sám jen tak prostě kopat ty, třeba narazit nějaký dia. Takže tak. No a v posledních asi za tak jeden, dva díly bych chtěl už začít něco stavět pořádného. Třeba z buildcraftu, industrial craftu a tak. Takže jakmile prostě budu mít to, tak se budu snažit co, už prostě něco postavit za pár dílů. Ještě teďko bude chvilku těžit ty suroviny. Dementní nemoc, ne? Dementní nemoc. Jsem doma, takže budu natáčet, natočím si pár dílů na dopředu, abych pak nemusel to točit. A nebo možná to bude delší, protože to nechám renderovat a půjdu si lehnout. Takže možná to bude delší díl. Pro vás doufám plus. Že se moje mod líbil i s nějakýma chybama, třeba s těma hnusnýma lagama. Třeba teď při pádu byl, jsem si že letím do lávy. Samozřejmě nevím, čím to je. Trochu ty lagy prostě jsou. No, nebudu tam už kopat, tam je láva někde. Tak jo. Tak. Samozřejmě, kdybych měl komp, co má craft, tak bych si nestěžoval. Nic se nemůže stěžovat, že jo. No, taky počítač to, co mám. Nechci moc zadělávat lávu. Tak, máme železo. Ba. Asi nebudu vědět cestu, tak to je horší, protože vlastně nemáme tu vesnici. Nevím, no. Když jsme si vyrábí kompas, knížku jsem si nevzal. Mluví, jestli jsem nesmazl. A to je blbost. Tak. Já radši to zadělám. A tam už skeleton bude. Tybo. Tak to bylo těsný. No, ne. Ne, já chtěl music disk.
Parchant, ten jsem tam hodil. Jeden blok, prosím, mě zachránit. Řekněte, že tam je další. Hlavně jsem chtěl dát světlo, ale nevadí. A prostě už vidíte, jak je to prostě rozvětvený. Tak jsem si říkal, to nemůžu těžit, to musím nechat na nějaký, musím nechat na díl prostě. Tady se to už prostě rozvětvuje do těch menších těch dolů. Samozřejmě budu teďkom těžit, ale zbytek asi taky budu těžit off, protože tady toho je hodně. A vytěžit to všechno, to by to jenom 3. No, stejně jsem si nespomněl. Je potřeba hodně práce, tak to řeknu. Takže trochu mi pupuje off screen. Samozřejmě jsem myslel, že tady byl nějaký dia, ale marně. Takže uhlí je potřeba, ale nebudu teď kupovat asi. Si nakoupil jenom pro svůj potřebu nějaký navíc pro torčky. Ještě mu tady to teda. A tin ore. Nerad bych zahučel do té lávy jako, no, ale nikdy nevíš. Tady nic není asi. Už se mohli kouknout z toho. Tín úry. Tín tín. Mám třeba hodně železa. A to je hodně železa. Tohle je prostě další, jo, to je větší. Ježíš. Aha, super. Jak to vidím, tak se zhubu. Jo, jinak jsem umřel, myslím dvakrát. A vidíte, takových zpěček mám dost. No tak, o, vlastně jsem hodně byl venku. Takže. Takže tak. Kupuji železo. No, prostě potřebuji železo, tak budu kupovat železo, no. I když teď kupuji železo s tím krumpáčem, ale nechce se mi to kupovat tak dlouho. Nebo prostě, aby ten díl byl tak dlouhý kvůli kamenimu. Jo, takže teď použiju železo, nebo to rychlejší. Se najím. Zlato vemu, potřebujeme na Buildcraftu je hodně, myslím, taky potřeba. Takže vemu určitě. Samozřejmě to budu přepalovat a budeme používat macenátor, který nám to samozřejmě rozdrtí. A udělá to na víc části, což je pro bomba. Takže pak seženeme si ho vtač a budeme to používat na diamanty, na uhlí. Děláte si srandu? Ten creeper, jak tam stál, to jsou všude creepři. Člověk v boji úplně. No, tlak po dlouhé době. Creeper zas. No. No, pytle, ještě music disk. Zase. Vyleze se skeleton. Jo, jinak mi ze skeleton. To je nějaký special skeleton. Protože. S něm. Není. Mně ze skeletona totiž padl luk. Power 1. A pak jsem.
všiml, že Minecraft říkal to stejný. Že prostě to padá ze skla, já se nevím, z čeho to je, že? To padá ze skla, to ne. Tak říkám, to je bomba. Já už jich slyším to syčení, tak ono se otáčím a klikám, že budu odhodit ho, ať je to čímkoliv. To mi říkáš, že nevím, jaký dia. Dia. Ani prd. Jenom zlato. Tak vykopu ho, že? Tak jo. Ještě tady to. Vidíme. No, moc dobře na tom nejsme teda. Zatím mám hodně toho tin ore. Ale železo, tak zbytek máme málo. Ale kupru není moc potřeba, hodně potřeba to tin ore a železo. A jak říkám, budete macenátor, tak si to rozdatíme na všechno na dva kusy. Takže teď je pro nás hlavní generátor a ten macenátor. Takže, tak. A nevím, jak dlouho už natáčím. Redstone. Nechci se nám pro ně chodit tak dál. Takže tady je zlato zlat. Máme ten kupr ore. Vidím ten kamen, když ho mám teda. No. Je železo. Ještě ty ore. Nice. Tady je světlo. Jejda. Zde se spavnuje tady. Světlý. Tak. No. Kam teďka? Tady říkám, je to tady fakt dost. Tam jsme byli, ale my jsme to všechno vytěžili. Co je tady? Aha, to je velká místnost. Ach jo, kam teď? To je dám skill. Skeleton, jsem teď chvilku přemýšlel, tak jsem nemluvil. Jsem měl dalšího zombíka. Jo, tady jsem byl. No, já už vidím, že už teda bychom mohli asi jít, moc mě to nenatěží, ale já to pak asi natěžím. Protože to je na dlouho a samozřejmě chci udělat ještě něco jiného v tomhle díle. Možná zkusím už vyrobit ten generátor, na to bychom měli už mít. A možná i macenátor. No, asi tak nějak. Víc nevím, co bych řekl, takže asi jdeme domů. Si potkáme nějaký železo takovou kopenem, bych si nechal krumpáč. Kudy, kudy. Nejsou schody tam. Jo. A pak je tam sloup, takže si zkusíme udělat nějaký schody. Železo. Tam tak blbě tam. 43 šance. To je hodně málo, 43 železa. Teď si nedělám jako srandu, já vím, že jsem prostě, když jsem hrál sám, tak jsem mě pár staků vyplitval. Takže...
No, ale netuším, kudy nahoru. Budu se snažit. Kudy? Kde jsme to vylezli? Jezus, teď jsem byl, já už nevím, kde jsem. Nebo nevím. Tady to je. Kudy jdou? Čekaj, co tady je železo? Co mě nenechám připravit? No. No. Čekejte. Já nevím kudy. Jsem tam našel a tady je ta ropa. Přesně tak, a myslím, že tam vzadu jsou ty stromy, když to nejsou vony. Ne, to nejsou. Jako ne, že tam jsou, jako že jsem je tam našel. A já jsem byl úplně někde jinde. Tak to řeknu. Nechci už někým bavit, nechci. Domů. Domů chci umřít o samotě. Neskrýpu. Promiňte lidičky, že jsem vás takhle kutě zabil. Já vyrostu nám to, takže... Tak jo. Takže jdem dolů. Nevadí, že nám to odbuch kriku. A... Musím najít tu knížečku. Se bojím toho, že ona se vymazala z ty milináry. Ah, takže chvilku pauza. Já teda skočím do druhého světa a kouknu se. OK, jsem zpět, tak už ho mám. A můžeme si kouknout teda, co potřebujeme na generátor. Generátor, tak máme tady generátor, potřebujeme machineblok se vytváří z refined iron, takže tady si to půjde tady. Já nevím. Jo. Už se to mohli to železo rád vidět. Aha, jo, tady. Tak. A, tak. Tak, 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 tak. Tak. Nechám se jenom na pumpáč. Jak říkám, máme to Aero docela málo. Takže... Budu muset těžit iron. No, co potřebujeme dál? Čekejte. Je generátor. Buď to nedělat volnou způsobem, buď tady tak. Buď tady tak. Tady to je ale lepší. Tak jo, takže toto máme jenom baterii. Baterie se tvoří z... Já se to už dělal z toho pomocí. Vím, že se dělá... Jo, přesně tak. Tady z tohle, týnu. A copper kabel. Copper kabel se dělá z kopru a z tady toho. Takže kopru máme tady. Tři tam jsou potřeba. Asi udělám šest. Když už to držím v ruce. Table. Takže stihneme něco dneska ukraftit. Takže bomba. Samozřejmě dělám zatím jenom jeden, protože na co budu dělat víc.
Myslím, že tam jsou potřeba 4. A referentů je tam potřeba 9. Tady to mám dokonce u sebe. Potřebuji k tomu tin, redstone, toto a... Je, potřebuji udělat baterku asi. Tak, ty mi chybí už jenom ten machine blok. Jak se to jmenuje, už ho můžeme udělat. Myslím, že on je z 8, jo, ten. Přesně tak. Tak, tak. A mám generátor. Což je bomba. Já se zatím asi položím. Počkej. No, já to tady zvětším, protože já jsem to ještě nedělal úplně ten design, protože jsem si říkal, nechám to na nějaký z té věcí díl, abyste to nepřišli, že jo. Pak tu podlahu udělám, protože si musím natěžit dřevo, už mi došlo dřevo. Takže proto jsem to nějak nezveleboval moc. Trochu jo, ale málo. A už máme nahraných pěkně dost času, ale však ta jedno, mě to bude taky special díl. Snad to bude tak, nevím, no. Zkusím to rozdělit i tak na dva party. Uvidím. Tak. Tak jo, tak položíme to tady. No, já vím, co potřebuji. Já myslím, že tam je samozřejmě napravo další důl. Čekaj, mě říkejte. Že mám... Mám jeden? Že to, jo, to dřevěný mám nahoře. Já jdu osekat ty stromy, musím si zbírat víc těch stromů, už jsou nedostatečné. Já jenom se za nic. A no, dva mi padly. Nic víc. Já pak dělám farmu na ně. Dělám farmu, no tam vlastně farmu mám. Tady mám nic. Vrátíme. Jdem vypálit ty tři gumy. Se nebude stačit, bych to tak chtěl, uvidíme. Když se toho vypálí. Prdím, tak. Děláme další baterku. Tak. Přesně mi to vyšlo. Musím si to přesně takhle nastavit. A teď jsme ji museli dělat. Teď je snad, že bych to asi čiš nežil. Tak. Víc. Slyšíte zvuky? Dobrý. Tak jo. Takže generátor máme. Teď jdeme na ten blbý macenátor. Macenátor. Flint. No, tady to. Musím se kouknout na net. Tady to není. Na Wiki. Na Wiki se kouknu. Takže bude. Čekejte. Co bylo potřeba? Co je? Flint mám. Kobl mám. Ten machine blok. Mám. A teď už nám chybí, myslím, že jenom přesně tady toto. Tak já si dokohnu na Wikinu. Přesně tak. Tak už tam se na Wikině to chtělo najít, takže otázka vteřiny. Musím najít přesně. To zrulovalo zase.
Myslím, že tady v tom toto je. No tak není, tady v tom. Taky ne, tady v tom. Tady. No. Tady. Jasný. Jo, takhle. Dobře. Už to vím. Frapsu mi nevyskočí. Tak jo. Takže potřebujeme 6 tady těch kuliček. Cooper. Cooper. To je Cooper? Ne. Cooper. Cooper Ora. Tak. Jo. Takže takhle, tady jsou tři flinty. Tady macenátor. Bomba. Takže ukážeme si hlavní jeho funkci. Jeho funkce je, že mi tady vrčí zombie. Když dáme do tady toho toto. Dáme do toho baterku. Tak to dělá strašně. A jdu slyšet zvuky Minecraftu. A udělá nám to přesně prášek. Dva prášky. Jo. Ta elektřina tam zůstane. Teď když jdu semka. A dám tady dva ty prášky. Tak jsem z toho udělal dva irony. Což je bomba. No víc si silk touch. Já se ještě kouknu. Dílo už mám nahráno nějakých přes 20 minut. Jo, a vidíte, prostě dva irony. To je jedna surovina navíc. Takže takhle to udělám s celým stakem ironu. Se zlatem, s Cooper ore a s tin ore prostě, jo. Já se jenom vysmrkám, takže to pauznu. OK, tak jsem zpět. Jsem zpět. No a... Tak. A uvolněnost. Tak, ať nám to dobí tu elektřinu. Vidím baterku, protože to bude... To je vlastně jedno asi. Teď se to nabije a pak se to vybije, buď tady to nebo tamto. Tak jo. Jo, ještě skeleton! Jo, aby mohl ukázat ten luk, že? Jestli jsem ho někde nestratil. Asi jo. Možná jsem, jak jsem umřel. Možná. Prčic. Zase mi za jednu furnejsku, ne? Kde se spamujou? Kde? A to mě neucítí na takovou dálku. Snažím se nic nespamuje, pane bože. Snažím se udělám vrátka, aby mi sem nikdo nelezl, nebo fakt už nevím. No, Enderman mi tady ještě ukradne furnejsky. Dveře vytvořím, říkám, mám strašně málo dřeva, jako. Takže já budu muset prostě těžit dřevo. A já mu dám ty dveře takhle. Ne. Čili jsem je tam dával. Takhle? Jo, takhle. Bude epický YouTube. Wow. Se na to vidíte, prostě kolik jsem vám dával. No něco jsem vám dával. Ach jo. Tak co teď? Teď.
Teď, přesně teď, si udělám zelenou sekiru, která mi furt praská. Ježíši Maria. Tady to není. Tady to není. Nahoře to je. Pane bože. Zase si to myslím. Já to věděl. Čusík. Jdu si lehnout. Já to fakt musím tady nějak opevnit, nebo fakt něco osvětlit. Já jdu na ty stromy a jdu teda rozšířit tu farmu. I když... Ne, i když... Ne. Proč to kácím? No, takhle. Já si dolů pro semínka. Pro kosti. Bo nemám tady. Ještě tři ty. Jedeme. Jedeme. Tady stěžím ten strom teda. Jsem si to vyfotil. Super. A říkám, já to pak vlastně to upravím. Teda opravím teda, tak ho zruším. Já nevím, kolik hlíny budu potřebovat. Tak. Tu farmu si nechám, tu teda možná zvětším. No, moc ne, protože nemám moc toho, že? Tak jo. Tak. No nevím, já to nepočítala, jsem to udělám. Dám o tři. Zde teď nemám tolik toho, ale... Ale... Ještě nám nějaký padly. Čtyři mám. Takže... Opak upravím. To zasadím. Mobil, šup, šup, šup a šup, přesně vyšel. Musím nám tam jenom si sem půjde. Tady proto mluvím, co to je. To, tri tap, tri tap, tri tap. Tak. Myslím, že tady to dřevo dává tři desky. Takže možná by se to chtěl i dělat jako z toho farmu třeba. Ale nevím, jak to rychle roste a tak, to fakt nevím. Ono se to dělá hodně tady, v těch... Kur, vidíte? No, to je jedno. Máme 7. Pa, para, pa. Co budeme dělat dál? Je. Mohli bychom si tady vylepšit. A ne. Já jdu na dřevo. Pak si budeme lepšit. Mohl bych, jo, samozřejmě achievementy jsou nové, protože se dostávám něco, já jsem zase to minulý. A radši jsem si teda zálohoval mapu. Vy náhodou. Nikdy nevíte. A jak vidíte, tak lagy už jakože nejsou moc. Jako občas byly. A budou, že jo. Samozřejmě nemám počítač akra. Jinak doufám, že se budete těšit na příští nedělní kecačku. Budeme tam mít hosta, možná hosty. A pokecáme si s nima. No, pokecáme si s nima. O nějakých věcech, takže něco se nového dozvíte. Nebudu říkat, jaký hosty. To jsou... To uvidíte. Ale...
Možná se vám bude líbit, možná ne. Teď mi zalehlo jedno ucho, takže slyším na jedno a v jednom mi píská, takže úplně super. No. Co bych ještě řekl? Samozřejmě mi to štve, to lineáry, to si ještě dáme zvlášť pak. Ale samozřejmě mě hlavně šlo ten, o ten Bloodcraft a o ten Industrial Craft. Ten Bloodcraft se mi líbí víc a ten Industrial Craft je taková, že ty suroviny víc rozmnožím. Tak proto, abych prostě v tom Bloodcraftu nožek. Aby mi to šlo líp, protože tam potřebuji víc surovin, hodně surovin. Na ten Bloodcraft. A samozřejmě to, tady bude i ostavení, takže si postavím nějaký pěkný baráček. A já nevím, co tam všechno prostě jde dělat. Když tak mi Honza snad pomůže, když tak pak se surovinami třeba jak třídí to Bloodcraft, to jsem ještě nezjistil. Takže jo. Takže tak. Já tady chci udělat všude samplingy. Právě když to kácíte, tak to je. Ty bomba. Ty go. Já to tady dotěžím, tady toto a pak to udělám. No, to teď nemám nervy. Musím už je zamaračit. Já když jsem viděla, jak oni pracují, on tady prostě běhali dva borci. Jeden to takhle kácel, jeden to takhle zarovnávalo. On to zarovnával tím způsobem, že to tak lítalo do vzduchu úplně. Ne, úplně do vzduchu, jako po co to chtěli, nechtěli dát dělat na jako další projekt. Takže tak. Pane bože! I creepsy jsou všude. Já nemám meč. Ty vole. Infarkt. Ty vole. Takhle rychle jsem z baráku ještě nikdy neutíkal. Sakra, jste spadnou. Tady je to. Radši si zavřu. Jsem smrtelnou nebo z infarktu. Bonus. Tak. Tady zesčíme, ne? A jakmile si to zesčíme, tak bych to už ukončil, protože už to bude pěkně dlouho. Už to bude pěkně dlouhý. Když se na to můžu kouknout, tak je to dlouhý. Už je to asi 33 minut. Takže rendru potěš pán Bůh. A samozřejmě já jsem si to udělal dál. To těžení, takže to si budu dělat sám. Do toho vás moc stát nebudu, než najdu nějaký surky. Nebo asi diamanty hlavně, když najdu, tak vám to řeknu a ukážu. A co to bylo? Se špatně kliknu. Tak, kopem. Určitě pište komentáře, bo jsem rád, že se odvalo pár lidí. Game Booster používám, sám jsem to říkal. Nevím, jestli mi to vyžene, ale schválně zkusím třeba na to na... Jo, a vidíte, že to jede čistějc. No, v PSK se to moc nezměnilo, ale jede to prostě čistějc. Už je normál. A třeba se to někde bude kousat, jak si to jestli se díváte na Minecraft, asi všichni jo, tak strašně se mi líbí, jak on dokáže přemýšlet nad tím Minecraftem a dokáže udělat ty věci také hezky. Jak má teďka tu vesničku, to je prostě epický, mně se strašně líbí, já bych to chtěl taky postavit, jak on to dělá. A samozřejmě tady byly zase narážky, že to, takže kopíru. Ale strašně se mi to líbí. A samozřejmě to není hlavně, aby se to strašně líbilo mě, ale hlavně, aby se to líbilo strašně i vám. Protože já dělám let's play hlavně kvůli vám. Jestli se vám to nelíbí, tak se na to nedívejte. Jiným lidem se to třeba zase líbí. A
Vidíme to na lajky, na lajkách. A všem děkujem za ty odběry. Jinak na Minecraft. Takhle vám to řeknu. Minecraft. Jsme prostě znali webovou stránku, na které se prodává Minecraft za 300. Na té stránce už to není, už to mají vykoupené, mě snad prostě 2-3 tisíce kivkoli. Promiňte, že posmrkávám. A už to tam nemají. Takže jsme z toho zhrouceni, že bychom museli platit plnou cenu 20 euro. Takže jsme přemýšleli, že radši koupíme takhle. Napište, jestli chcete radši Battlefield nebo Minecraft. Battlefield 3. Protože ty Battlefieldy 3 na aukru seženete za 350 Kč. Minecraft jsem se díval taky a ten tam je, ale je tam pouze jeden kus, Battlefield je tam víc. A to je jedno. Tak já si seženu stone, tady to celý ostouním. Na do toho přidám nějaký ty nějaký věci. Tady to taky ostouním. Strop udělám taky z něčeho. Možná zase ze dřeva, možná to celý ze dřeva. A macenátor se nám vybil. Tak. Tak ho nabijeme. Ať se nám toto. Vypálíme železo. Říkám, uhlí je strašně potřeba. Jenom 300 taky. No a já už to vidím, že už by to mohl být konec, fakt už natáčím dlouho. A ten render taky bude dlouhý, takže to je jeden díl, já to kálím, budu ho renderovat asi dvě hodinky. Možná díl, a to je jedno. Takže se s váma loučím u druhého dílu. Doufám, že se budete těšit na třetí díl. Samozřejmě pište komentáře a každý komentář mi zahřeje u srdce víc jak like. Když dáte dislike, prostě napište aspoň důvod, co se vám nelíbilo, abych to zlepšil. A jestli se vám nelíbí, že jsem dělal milináry, tak to už je hot smůla, protože to už, já už tam dávat nebudu. Jestli si všimli, prostě lagy už nejsou. Jakože nejhorší je, že vždycky... tak to řeknu. Ty čáry, co vyletějou nejvíc, tak to lagujou. Taky ten jeden lag, ale prostě jde cítit hodně. Jinak v Minecraftu, když hraju normálně, tak mám i 150 fps, no třeba ne, když jsem hrál na serveru, tak jsem měl asi 500-600 fps. Jo. No a nic, já jdu spát. Takže čau. A u třetího dílu lajkujte, komentujte a tak dál, čau.